Ahoj, jmenuji se Petr Vidžovský a budu se účastnit letošní soutěže Gammarinus Mistr Výčepní. Protože pracuji v srdcovce, tak srdcovka je franchízou Gammarinusu a tudíž pro mě srdcovkou je Gammarinus a Mistr Výčepní je asi ta nejvyšší meta, kterou člověk, který pracuje pro tuto značku a pracuje s pivem Gammarinus, je asi to největší ocenění, který ho může dosáhnout. Nestačí jenom to, že máte hosta spokojenýho a že vidíte ten úsměv, který vykouzlí to pivo na těch lidských tvářích. Chci, aby mě posoudil člověk, který tomu pivu doopravdy rozumí. Takže já se hrozně těším na porotu a těším se na ty lidi, kteří tomuhle tomu pivu rozumí a kteří nám řeknou to, co děláme špatně. Pivo mám rád od malička. S pivem jsem vyrůstal. Můj děda, můj tatínek, všichni měli hrozně rádi pivo. Jsme tři soutěžící. Kačka je už druhým rokem se účastní, má už diplom za mými zády. A potom můj kolega Pavel. Takže jsme ve třech, jsme myslím si, že silný tým. Každý má něco a pokud jeden z nás, aspoň jeden z nás, a přál bych to každému z nich, aby se dostali aspoň do toho celorepublikového finále. Ahoj, rád bych vás pozval na regionální kolo soutěže Mistr Výčepní Gammarinus, které se bude konat tento čtvrtek v restauraci Srdcovka Monika v Chomutově. Tímto s mými kolegy bychom chtěli popřát všem soutěžícím hodně štěstí a na zdraví. Na zdraví.